to jsi nezažil, ty vole, to je prostě ten prostě možný jenom v Daisy. A můžu ti říct, že jsem to zažil. Jo. Teď to nahrávám a dám to na YouTube, ty vole, normálně. Pak to nahraju a poprdeli. A už odlítlo jedno kolo samo. Druhý kolo, ty vole. Aha. Kola ruinet, všechny 4. No, to jo, Ale- to jsem... No, ale samo, vole. Mhm. Kapota odlítla, dveře. A jsem ještě tak to kolo schoval do té nivy, co jsem byl. Jak to bylo dokolo. Jo. Ty vole, ono to zašlo hořet. Tak to auto je v prdeli v tom případě. Mhm. Ono je takový splané a Jo. pak to přestane rychle, no tak to auto je v prdeli. Ty vole, to je hra roku, ty vole. To svět neviděl. Takže můžu vyhledat další auto, vole. Tak tam máš hned po druhý, ne? Jo. Dobrý, našel jsem další kolo na ten, no. Jste done?